Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u nové gameplay série na hru Wolfenstein 2 The New Colossus. Tato hra je pokračováním Wolfensteina jedničky The New Order, kde jste hrali za BJ Blazkowicze, který ke konci války letěl se svýma parťákama zlikvidovat hlavního zaporaka Deadheada, který je tady překladu napsaný Smrtihlav. Bohužel se jim to nepodařilo, takže on pak byl bezvědomý, tak 16 let do roku 60, pak se nějak zpamatoval a šel likvidovat nacisty. Ty nakonec zlikvidoval a nakonec zlikvidoval hlavního zaporaka ve jeho radě a dvojka začíná v tom bodě, kdy prostě po třífázovém boss fightu on tam leží, protože ho o zaporách se tak trochu odpálil, protože on už byl mrtvej, ale řekl si, já nebudu mrtvej, takže se odpálil, chápete, ne? Takže on je teďka asi polmrtvej nebo mrtvej. Jinak já toto hraju v češtině, protože už jsem to dohrál poprvé a bylo to v angličtině a v době vydání, až jsem na to neměl železo, takže to seklo k prase. Jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu, a jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. A my začneme, teďka bude asi rekapitulace děje, ale já jsem to řekl v takovém úplně zjednodušené formě, takže jdeme na to. Jsou tady 7 obtížností, já si dám tu, co minule, tak se ukažte. To už to jako jsem mohl nechat, je to přeložené v češtině, ale jsem řekl, dalo by se říct, je to nejdůležitější. Takže pobřeží Baltského moře, rok 1961, smrti hlavu v komplex. Takže si užijte filmeček. Nebo taky ne, protože už je gameplay. Ježiši, ta naše matka tady vypadá, jak kdyby to bylo nějaká hra na Unreal Engine 4 a nějakých vývojářů, co udělají indie hru, čověče. Ježiši, tohle video nebude nic peněžené, protože tady máte nacisty, brutalitu, rasismus. Jo, to si musíte vybrat, protože na začátku jedničky jste si vybrali postavu. Protože jedna musela umřít, protože on je tak trochu uchyl, ten. Já dám tady toho, počkej, obytovat Ferguse, jo. Já dám toho staršího, protože jsem zvyklý na toho staršího. Já jsem zvyklý na toho staršího vždycky, lidi. A proč jsem začal tak rychle, protože jsem si všiml, že ve svých videích se moc vykecávám, takže než začnem, tak je to třeba až za 5-6 minut. Videa je ten gameplay. Takže teďka už budeme začínat rychle. Vidíte, našli ho totálně roztrhaného, ale žije, protože Blazkowicz je nezranitelný. Konečně budu rozumět, co říkají, konečně. A konečně to netrhá. Mimochodem, já jsem na tom minulém počítači body, kdy to fakt totálně sekalo, jako, jak drak. Počkej, já jsem nedal toho dědu? Já jsem dal, počkej, zachránit Ferguse, to je ten mladej, ne? Safra, jak jsem chtěl toho staršího, protože on tam říká dobrý věci. Ach jo, nebo co to je za chlapka tady tenhle? Co to je za chlapka? Já jsem toho staršího měl zvolené, když jsem to hrál poprvé, tak jsem zvoleného toho staršího. Chápete? Proč se neschovávám, protože to je kombinovaný gameplay s filmečkem. Vidíte, to je naše matka, která vypadá jak z nějaké indie Lidl hry na Unreal nebo Unity. A oni ty postavy tady tak bohužel vypadají, no. Ona tak hra graficky nevypadá zrovna extra, ale je náročná jak drak, no. Je na stejném engineu jak ten minulý Doom Eternal je už na iTech 7. Vidíte, to je náš pes. Ten pes má nějaký neostrý textury a to mám na vysoké. No nevím, jako, moc detailní není. Pane bože, teď přišel ten otec. Rasistický Jižan, který je tak na žlutý dolar, kámo. Ten je velice žlutý, kámo, ten chlap. Už se blíží. Ty titulky jsou hrozně malé a bílé, jako hrozně malé a bílé. Pro video stejně bude zpeněžené, takže já si to můžu říkat, co chci, jako. Klidně to můžu říkat, co chci, jako. Oh no, mother.
I'm going to hell. Ježiši. To jsou parťáci z prvního dílu. Takový profesor, takový... No, takový, já jsem zapomněl. Tady ta žena, co je napravo, tak ona byla dokonce ve Wolfensteinovi, té, co je z roku 2009. On se jmenoval jenom Wolfenstein, ten díl. A pak ještě tu takový, no, jedinec a teda prostě Max, to je takový prostě dospělý muž, který se chová jako dítě, no. Protože má nějaké jako, jak bych vám to řekl, takové prostě postižení, nebo něco takového, no. Ten otec má tak krásný jižanský přízvuk, kámo. No ten Max je takový prostě, má postižení, no. Takže sice je dospělý a chová se jako dítě, no. A pak ještě tam takový černo, který je asi pilot, mám pocit. Toho si moc nepamatuju zrovna. Ale ty titulky jsou hrozné. A koho viděl? A koho? A koho? A o čem mluví? Ježíši, on řekl to slovo na N. Pane Bože. Já jdu pryč. On řekl to slovo na N. Pane Bože. Tak nic, no. Ano, protože se hlavní postava líbila s černoškou, takže otec zasadový Jižan je z toho totálně hotový. A mimochodem proto nemůže být zpeněžení, protože dnešní svět a hlavně dnešní YouTube systém by se doslova vybouchl, kámo, kdyby slyšel tyhle slova teďka. A to tam ještě bude vůdce německého národa, což je ještě horší, ale až na konci. Chápeš to, ne? To prostě neprojde tady. Já to dám jako, já to zkusím, ten první díl jako zpeněžit. Ale to mi napíše žlutý dolar, 100%. Ano, zmlátí jí a zmlátí ho. Super. Až je řekl židové. Ježiši. První nadávat do černocha, pak do židů. Kámo, tenhle týpek by v dnešní době nepřežil. Sluníčkáři by ho doslova ubili k smrti. Ale fakt jako. Jinak tohle je gameplay, abyste si jako nevšimli. Akorát tu, jo, teďka jí zmátí, ale pořádná rána! Jo, tu vidíte. Vidíte, tyrani na psech. Super. Já jenom vidím ty věci, co budu systému vadit, kámo. Mlacení žen, nadávání do menšinových skupin. Tyrani zvířat. A už mě chytil. A to ještě tady takový zakusek, teda hlavní chod za chvilku. A to jste ještě neviděli hlavní chod, ten bude za chvilku. Jo, ona je na vozíku, ale ona má takové speciální pradavné brnění, které jí umožňuje chodit. Něco jak exoskeleton. A ještě se jí luxusně bagujou vlasy, jako. Ale fakt luxusně. On ten úvod té dvojky je takový hrozně dlouhý, že než se dostanete ke střelbě, trvá to snad půl hodiny. Jo, to je, jo, jsem zapomněl na jeho přítelkyni, která už je těhotná. Hledajte, co má v děloze za děti. Ty dvě dvojčata, co byly v Youngbloodu jako hlavní postavy, tak to má ve své děloze. No a tady máme hlavní chod, který prostě, kámo, kdybych dal, když to dám z peněži, tak tam bude prostě červený dolar, kámo. To bude na ferovku červený dolar, jako vidíte proč. Jako před třema rokama, když to Agrael vydával, tak určitě to bylo v pohodě, ale jako teďka. No a tady je hlavní vchod. Tady je hlavní chod. Já ještě netočil 5 dní video, takže jsem totálně takhle. Hádej, co bude teďka. Víte, proč do toho mluvím furt? Protože se ním vidíte ty titulky, ale ty titulky bych rád zvětšil. Kamo,
On říká takový nesmysly. Ne nesmysly, ale takové věci, co... No a hádejte, co musím udělat. Já to nechci udělat, já to nebudu dělat. Nesmím to dělat. Nebudu. Nebudu to dělat. Nebudu. Co se stane, když to neudělám? Skrip mě donutí? Ne, já to neudělám. Mám pocit, že on to udělá sám, ale i tak to bude týraní, teda to bude zabití zvířete. Neudělám to. Nezabiju tu Fenu. Zabij si ji sám, kámo. Ale za kameru, prosím tě. No. Já to nejde, ale on to je prostě skriptované. A co když střelím ho? Takhle, hele. To nečekal. Bohužel to se jako nešlo to vidět, byla tam krev akorát. Teď se schovám, protože je filmeček. A už tu máme skutečný gameplay. Víte, co je na první misi super? Že vy vlastně celou dobu jste na invalidním vozíku, takže se musíte tak pohybovat a tak jako. Protože jsem to ještě nikde neviděl, jenom v téhle hře. Tohle je nová zbraň. Což je samopal. To už jdou, no. Mimochodem, tady se to ladil snad půl hodiny, když jsem to hrál poprvé. Furt to trhalo jak blbeček jako. Teďka to ani nesekne. Teda alespoň doufám. Všude je prno krve. Výborně. OK. Aha, vidíte, takhle vypadal jeho dětský pokojíček doma. No ježiši. OK. Ale jako já nejsem tak přecitlivělej, jako mi je to jedno, jako ta krev a tak, ale prostě já vidím, jak ten YouTube systém na to bude reagovat, kámo. I když reálně, protože to chci mít zpeněžené, když budu mít 20 zhlednutí. Ty jsi ale blbeček, kámo, prostě totální blbeček, tady můžu normálně prostě to pozbírat a jedem dál, no. Nebudeme to řešit už, jako. No jdeme. Další blbeček, další... Ty, on to přežil. Víte, co je nejhorší, že poslední Wolfenstein jsem hrál totiž ten Youngblood a vím ten systém. Ty ten kámo, ten systém jak Borderlands prostě. Že někteří nepřátelé měli slabinu, že si musel střílet samopalem a další na útočnou pušku. A tam byla jako zbraňová prostě arzenál jak v tomhle díle, jenom o dvě kousky víc jako. Tam bylo nějak jako. Jinak jste používali stejné zbraně, kámo. Ježiši, já teďka když do nich střílím, tak si říkám, proč nemají levely ani health bary, člověč. Ale fakt jako. Jinak to můžu ukládat, což je super jako. Jo, tady jsem umřel tak 20krát jako. Jo, OK, šéfe. Tak jdem. Jinak by mi to zabilo, no, na kusy, no. Teď je filmeček, mimochodem. Quick. Oh, there we go. One, two, three. I'll be those a new piece of track. Now, Mr. Blaskovich, I'm very happy to see you awake. Not so happy Anya, to see you out of bed. Where is she?
Last time I saw her, she was with Caroline defending the cell platform elevator. Then point me in that direction, Seth. Ingrid, you know how long you've been in bed? 5 months. Your body is broken. You understand? Your kidneys are failing. You might have difficulties to urinate, to use your schmeckle, to do many no other time things. For this. Just tell me. Frau Engel, she's been hunting for you. She's been moving heaven and earth, and today she found you. Nazis breached the U-boat. Many wounded, many dead. I was separated from the others. I have to go. No. No, Hackman is dem Chinik. I told you no. Set, help me find the sail platform elevator. You are such an auction. You are such an auction. Okay. Now, there are many Nazis between here and the sail platform elevator, but I set several traps. I didn't have the time to activate them, but look at this. This is a map for to show you where the traps are. Put them to good use from the verkackte Faschisten. Okay, be careful. Try not to get killed if you don't mind. Off you go. Tak jo, jdeme. Musíme se dostat k platformě. Frau Engel byla taková, to byla totální jako... No, svině to byla, totální svině to byla. Ano, v téhle sérii budu používat trochu hrubší výrazy, protože stejně to nebude zpeněžené. Takže na to kašlu upřímně, tak trochu. Ano, byla to svině, no. Co měla takového teplého prostě kámoše, nebo co to bylo za blba. Mimochodem, my jsme ji jako nezabili, my jsme ji jenom silně poranili v koncentrační táboře v Chorvatsku, lidi. Takže tak. A ona měla tak trochu, jak bych to řekl, poraněný, obličej, no. Konkrétně pusu. Vypadala něco jak na způsob nacistického Jokera, no. Nacistický Joker, nebo něco na ten způsob, no. Takže ona teďka po nás jde, protože je totálně jako na nás nadržena. Já mám pocit, že ve dvojce to je vlastně hlavní záporák, jako. Jo, ano, hlavní záporák je tato žena, no. Ale je to totální psychopatka, chamo, je to totální psychopatka, jako. Sem tam bude hrubší výraz, což nejste asi zvyklí, no. U mě, ale tady to je výjimečně. Takže jdem, no. To je divné, aby vám youtuber říkal, že video je, není zpeněženo. Většinou víte, jak jako to, jak kdyby prostě Ondra Vlček řekl, dělám to jenom tak pro radost lidi. Některé ty pranky, chápete, ne? A prostě by to video vydal bez peněžení, protože takhle by z toho sice nic neměl, ale dělá to pro radost. Jo, vidíte, tady dokonce mapa. To se tam nějak dostaneme, no. Nebo Fizi by prostě říkal, hele, já ty klauny točím pro radost, proto to není zpeněžené, protože mi nejde o peníze, já chci jenom pobavit děti. Víš, jak jako? Jo, no. Ona, ta Frau Engel, má takovou, jakoby, no, lítající pevnost, nebo co to je, prostě, jako, taky aeroplán, nebo prostě letadlo, nebo takovou lítající vzdušnou pevnost, nebo jak bych to pojmenoval. Jenže teďka nevím kudy kam, i když mám mapu, ale já vím, že už jsem tu jednou byl, když jsem to teďka testoval, takže bych to měl vědět. Mimochodem Blaskovič byl mimo 5 měsíců, jo, tady blbečku. Vidíte. Jo, teďka nás čeká originální čas jménem, jedeme přes tyhle blbiny. Jinak jsme zajeli nacistickou ponorku, což ve dvojici bude naše hlavní základna. V prvním díle to bylo... No bylo takový ukryt v Berlíně, no. Berlín je totiž i v tomhle prostě alternativním univerzu hlavní město nacistické říše. Ano, my jsme měli ukryt přímo někde v památníku Berlíně, no. Sice nechápu, jak je tam nemohli ti nacisti najít, takže to nechápu, jako přímo srdci třetí říše. Ok, jo, teďka musíme udělat další originální část. Mimochodem ten otec toho Blaskoviče byl totální žanský blb, totální buran, prostě blbeček. Nebo víte co. Prostě totální hrozný člověk jako. Teda on je tak jako vykreslen, on třeba byl jako v pohodě, ale... no já nevím, jestli byl v pohodě.
On je třeba jenom tak vykreslen. Pane veliteli Fischere, vím, že jste za mne prázdnin, ale myslím, že musíme mít plán ústupu pro případ teroristického útoku. Ježiš, to je nějaké staré, ne, jako tohle, ten záznam. Protože já jsem 5 měsíců v čudu, jako. OK. Ten díl bude docela sci-fi, jako navštívíme i jinou planetu a tak. A vy jste to asi taky už hráli všechno, protože já většinou hraju hry, které už někdo hrál předtím, nebo je prostě lidi už všichni hráli, no. Takže to pak jenom vidíte nějakou blbečka, který to ještě jako, já to už dohrál taky, jako. Ježiši! Aj to. Kámo, ježiš, já jsem téměř mrtvej. Já jsem mrtvej! Kámo. No, ono se trochu blbě kryje, když jste na vozíku, víte o tom? Ale... Tak to se stalo poprvé. A to jsem tu hru dohrál a nikdy jsem neviděl, aby si takhle bugnul zásobník. OK. Vidím, že tu jsou nějaké torpéda, nebo co to je. Asi, děli budou asi trochu kratší. Si myslím. Protože já bych nejradši měl tak 20 dílů, abyste jako viděli dopředu. Ano, to je na Wolfensteina docela dost, jako. Jo, vlastně, ono jako je to dost, ale v tomhle díle jsou také vedlejší úkoly. Dokonce. Mimochodem, tenhle díl jednička neměl DLCčko, jednička měla spíš datadisk, dal by se říci, ten Old Blood. Vlastně dvojka má taky datadisk, to je ten Young Blood. Jenže Young Blood je totální katastrofa, promiňte. Ve které je dobré jenom ten level design, ten je prostě dobrý, jako, protože ho dělali Arkane. Ti, co dělali Prey nebo něco. Dark Messiah, ale především jednu hru, kterou nevím, jak se jmenuje. Já si vzpomenu. Dishonored právě. To už jsem na YouTube dohrál, jako. Ale nedohrál jsem DLCčko, nějak se mi do toho nechce. Ano, upadli jsme z vozíku, což je pěkně napitý. Teďka musíme vylézt na vozík, OK. Hezké. Hezký na kaši. Ignore the pain. Find a way to reverse the belt and get up to the sail platform elevator. Ano, zkusíme tady dokončit tu první část na tom vozíku a konec. OK. Ježiši. Šílený postrach byli, takhle mu říkají ve dvojce. Mimochodem, dvojka se nezvykle odehrává k Wolfensteinovi v Americe, opravdu jako. Protože Wolfenstein se většinou vždycky odehrává v Evropě. Ježiši! Jo, mimochodem kraj i sau, já nevím, jak se to říká. Tady tahle prostě jsou, to jsou rebelové, kteří už byli ve Wolfensteinu 2009. Protože ono to je nějak propojené s Wolfensteinem 2009. Protože ten díl se odehrával nějak v roce 43. A tohle se odehrávalo ten jednička 46 a pak 60. A dvojka se odehrává 61. Chápete, ne? A Old Blood bylo tak 45, mám pocit 44, nevím. Ono to je nějak propojené dokonce s Returnem, že vlastně ten Return se taky udal, protože v Returnu tam byl hlavní záporák ten Deathhead. V Returnu ne, hlavní záporák byl ten oživený blbeček. Mimochodem Old Blood je takový jakoby zrecyklovaný, taky poloremastrovaný prostě Return, protože tam máte ten hrad a pak tam máte i tu vesnici, to městečko, co bylo v Returnu. Ale nevím, jestli do jednoho lore, teda prostě do jednoho univerza patří on Old Blood a i ten Wolfenstein ten Return, to nevím jako. A ty původní, ty 3Dčka. Já mám pocit, že tady do toho univerza patří právě ten 2009 a tady tenhle
A možná Return právě, že já nevím, protože jsem teďka právě poprvé umřel. Hezké. Mimochodem ta hra šileně rychle načítá, jako šileně. To je no, jsme jenom umřeli, což je dobře. Protože to hraje jako totální blb. A ještě si to neukládám, což je výborné. Ach jo, klasické FPSko nehrál, protože víte, klasické FPSko typu Wolfensteina, ty to je normálně žánr, co vymřel jako. Já nechápu, proč ten žánr vymřel. Pro mě je to královský žánr a on prostě vymře, kámo. Prostě reálně vymře. Nevím proč jako. Tak musíte hrát nějaké divné variace nějakých blbin, protože nic jiného není. A když je něco jak FPSko, tak je pak otevřený svět, věže a podobné nesmysly, když myslíte jako Far Cry. Nemůže to být prostě čistý FPS lineární, kde chodíte, masakrujete tady lidi na kusy, kámo, jako až tak. Jako já nepotřebuji vidět tak roztrhané jako. Sice je to hezké. Ježiši, to není hezké, to vůbec není hezké tady tohle jako říkat. Mě upřímně jsou bylo na zvrcení, když jsem se teďka díval, ale je hezké, je, jsem to myslel hezké v tom, že je to aspoň jako realistické není, protože tohle je zase moc přehnaná brutalita, lepší přehnaná brutalita než žádná, protože hele, je třeba, panu prstenu mi vadí, že tam prostě je bitva a oni se tam masakrujou, prostě do sebe jako člověk, gondorský voják sekne do skřeta a prostě se mu nic nestane tomu skřetovi, prostě jenom upadne, jako chápeš. Tak jako jasně, že pan prostě je i určený dětem, aby jako prostě neměli noční můry, jako. Jenže děti můžou mít noční můry z těch Nazgulů, protože oni jsou velice strašidelní. No nazdar. Jo, to jsou taky challenge, to vám pak dá takové schopnosti. Nebo tak něco jak prostě v RPGčku, to má lehký RPG systém. Mě nejvíc vyhovoval ten systém asi v tom Wolfensteinu 2009, kde se vylepšovaly zbraně pomocí zlata, co jste našli prostě po mapě. Víte, jak v původních Wolfensteinech byly prostě v tom 3D prostě secrety, zlato a tak, tak. Secrety byly v 2009 právě, že takové, abyste si pak mohli jako koupit za to vylepšení nazvané, třeba trumič, bube, větší zásobník a nebo pažbu, nebo takové věci. OK. Hezké. Mimochodem, Američani prohrali tady tak, že oni ani jako Němci s nima neválčili jako. Protože Němci tady v tomhle alternativním univerzu vynalezli atomovku dřív než Američani. Ti to vynalezli v realitě na projektu Manhattan, ale tady to neudělali oni, ale Němci a hry tedy to detonovali. New Yorku na Manhattanu. Manhattan je tady neobyvatelná postapokalyptická, prostě atomová pustina, no. Já nevím, co mám udělat teďka, jo, tohle. Abyste jako viděli. Ale protože je to důležité, abyste to viděli, protože no, uvidíte sami, protože to má svoji roli ve dvojce zrovna tady tohle. Jen ve dvojce jsou takové generické vedlejší úkoly, které plníte, ani nevím proč. Jo, stejně ta série bude mít 20 dílů, protože já musím dohrát DLCčka. Jenže ty DLCčka jsou pro ještě větší trash než Youngblood. Jako Youngblood, jako jo, byla to hrůza jako. Ten gameplay samotný, kdy tam prostě dali ty Borderlands prvky a finální boss fight byl totální trash, který jsem musel udělat na easy, protože kámo, jasně, jo. Vždycky, když máte opustit úroveň na konci levelu, tak vám to napíše opustit úroveň, no. Když prostě něco uděláte nebo jdete pryč. No, to je už je filmeček tohle. Chápete, no. To je teprve 35 minuta. Já ještě musím dát tohle, už je filmeček. To teďka tak blbě trhne. Protože to přijde do toho renderovaného filmečku. William, I prayed for you to wake up.
Don't be stupid. Okay. Let's get you up. You've gotten so fat. Set says we're having twins. Not now, Kinderlich. If we survive, you'll have enough time for Schmuserei. Now, let's get you outside. Onto the deck. Onto the deck. Oh, hold on, William. Escape, Max! Escape! Shoot! Shoot! You shoot good, Max! Smile! Böser Junge mit einer Waffe. Loslassen! Loslassen! Sigrun, warum atmest du so schwer? Ich weiß nicht, Mutter. Ah, das weißt du nicht? Dieter, abführen zum Verhör! Ja, Mutter. Du hast die vereinbarten Leibesübungen nicht gemacht und deine Diät nicht eingehalten. Vergib mir, Mutter. Ich habe gestern ein kleines Stück Kuchen gegessen, nur ein ganz kleines... Du dumme Kuh! Du bist eine Schande für deine Rasse! Und für deine Familie! Was werden die Leute sagen, wenn du in eine Klinik für Fettsüchtige kommst? Eine Generalstochter! Was für eine Schande! Los, warte hier halten! Du bist nicht mal eine Backpfanne wert! Er ist da oben. Da bin ich mir sicher. Alle Marsch nach drinnen! Ja, Mutter. Los rein, Männer. Ich lock ihn raus. Megafon. I'm addressing the terrorist and murderer William Joseph Blaskovich, also known as Torben. I'm willing to spare the life of like I got called out. Don't go in there, William. Oh, they have our people. She trapped our vessel, Anishka. What can we do? You're right, Igor. We'll have to somehow release our U-boat once you're up there. I can't lose you. You're weak, William. You're in no shape to fight. I'll find a way. Lisa! You going to run us over with your little wheelchair? Niederhalten! Da ist er ja. Gut. Runter mit der Rüstung! Oh Mann! Halt die Schnauze! What a funny sight! The mastermind crawling around in her own filth. Blaskovich, you're awake. What's left of me? I came for you. How are you holding up, Caroline? Don't know how she found us. I fucked up somehow. She tracked us down. I fucked everything up. Ok, já si zvolil to mladého, škoda, protože ten starší tam říkal takové brutální sarkastické hlášky pak, nebo co, že jsem se smál, no. Teďka nás dostali, no. Teďka je gameplay, jakoby, takže proto jsem se ukázal, no. Hero, Ježiši, zase ona.
den auch, den Krüppel. Zvedí toho kripla, lol. Jak nejlepší ti vojáci. Chceš dostat kriplkáru přejet, kámo, to mi totálně zničilo. A ty titulky jsou hrozně, promiňte. Ty titulky jsou hrůza, kámo, oni jsou tak malí. Tak bohužel nemáte smůlu, no. Protože třeba vývojáři poslední dobu to tak dělají, Last Us i Ghost of Tsushima to tak měl, ale tady ne, no, škoda, protože hele, ty titulky jsou malý, drobný, bílý a jakmile je bílý podklad, nedáváš to, jako. Což mi jako vadí, protože já to hraju v češtině kvůli tomu, abych tomu rozuměl. A když titulky jsou totálně k ničemu, vidíte, ten bílý podklad, to se nedá. Mimochodem jí dali plastiku, pořádnou. Že jako kripl. Že to teďka jsem říkal. Mimochodem to je její tlustá dcera, no. Asi vím, proč je tlustá, je vynervovaná z toho, co má za matku, protože její matka je totální psychopatka. Teďka se jde porcovat. Takzvaně. Já jsem fakt zvolil toho mladýho. A že já jsem dal počkej. Když jsem zvolil jako... Aha, takže když já ukázal toho starýho, to znamená, že on zabil toho. Jo, to bylo tím, že jsem chtěl začít co nejrychleji, no. Hezké, teďka bude... Její dceři se to nelíbí. Cože? To není svoboda. Ona četla její deník. A musí to udělat ona, to je snad ještě horší. To něco ve stylu, jak před chvilkou bylo s tím psem, no. No. OK, tak to je docela zvracené tohle. Škoda, ten mlad, za toho mlad, no pak. Ona se sesypala jak Blaskovič. Ale vy jste mohli toho psa zastřelit, nebo nemuseli, ale já jsem si říkal, pro boha, nebudu dělat takové zvrácenosti. Hezké. Jenom nevím, proč když někdo odsekne někomu hlavu, tak proč se tak šleně raduje, pro boha. To může jenom blázen a psychopat. A to ani nevíte, co bude ještě dělat, pro boha, s tím. Já ona nemá taky obličej jako detailní. Ale fakt jako, vidíte. Ježíši. No právě říkám. Willst du auch ein bisschen, wie du es in deinem Tagebuch geschrieben hast, auf deine dicken fetten Wangen? Vidíte sami. Já jsem se zasval.
Já nechci se smát, ale je to takové, prostě víte co. Ale měla dobrou plastiku, protože ona to měla celé tady takhle roztrhané, celé tady, celou bradu, tohle kámo, že mohla být nacistický Joker. Ach jo, za to já jsem vždycky měl toho starého jako za parťáka, ne toho mladýho. A ono to má ještě jeden vliv, vinice můžete, když zvolíte jedno z nich, jo, teďka mu odsekli ruku. Počkej! Já jsem to hrál jenom za toho starýho. A mu odsekne ruku. Jenže vidíte, že by mu odsekli ruku? On má obě hnaty? Cože? Já jsem myslel, že i za něho prostě... Já mám pocit, že to skytal jenom krk nebo snad záda. Ne záda, ucho to asi skytalo. Ale pořád lepší to schytat ucho než ruka, jako si myslím. Ucho, aha, takže... Jo, takhle lidi. Aha, takže když je to za to starýho, tak ztratí ruku. A když je to za mladýho, tak má poraněné ucho. Ale za to mladýho to není zabava. Fakt jako. Já mám do toho staršího. Já si zvolil, že má zemřít starší, já jsem byl do toho mladýho. Jenže já jsem chápal, že toho, koho zvolím, tak on nezemře, jakože mu ukazuju, tenhle nezemře, ale to bylo naopak myšleno. Že ukážu toho, kdo zemře. Aha. Ale aspoň to bude jako změna, protože já jsem to, ne, já jsem zvolil toho druhého. Já nechci tu zbraň. Já vám řeknu proč. To má, nemá vliv jenom to, že tam je on. Ale to má ještě jeden vliv, já vám řeknu. Ale v jednom díle, teda minulém díle, to mělo vliv na to, že když jste si jedno zvolili, tak jste pak mohli páčit zámky. Když jste zvolili toho druhého, tak jste mohli hackovat zařízení, nebo něco takového, něco za elektřinu jste dělali. No a víte, jaký to má vliv ve dvojice? Na zbraně. Hele, prvním díle jste měli takový laser kraftwerk, se to jmenuje, to je prostě laserová puška, no. Jenže, hele, když volíte starého, máte laserovou pušku, jako v prvním díle. Jenže když zvolíte ve dvojice toho druhého, tady toho mladého, nemáte laserovou pušku, máte takový Diesel Kraftwerk, což je taková prostě zbraň, co střílí takové ohnivé granáty nebo tak něco. A upřímně, jo, a ta hra je tak nastavená, že když, hele, tohle normálně prostřelíte laserem, nebo ne, tohle zrovna ne, ale něco prostřelíte laserem. A když máte ten diesel, tak musíte jít jinýma cestama, protože nemáte ten laser. Jo, ten diesel je zrovna totálně blbá zbraň, lidi, to je totálně špatná zbraň, jako. Já nemůžu mít zbraně ve dvou rukách, všechny mám pocit téměř. Protože, hele, jestli si to pamatuju, tak v prvním díle byly dvě laserové zbraně. Ten laser kraftwerk a právě ten ještě laserová puška, co byla ještě její odstřelovačka. Jenže on je problém, že ve dvojice je jediná laserová zbraň, co můžete mít v ruce, ten laser kraftwerk. Víte jak, jako. A vzhledem k tomu, že já ho nemám, protože jsem zvolil toho mladýho. No ale jako, hle, hraju to po druhé a aspoň to budu mít trochu jiné, budou jiné dialogy. Ale mě to tak mrzí, protože jednak ta laserová zbraň a ten starší měl jednu ruku už a pak měl tak... Tak prostě říkal dobrý věci, jako takové, že jsem se několikrát rozesmál, protože tam je takový moment, jak by zaklínačil výtrojice. A škoda, no. Škoda, že tam budete mladý, protože on mi nepřipadá nějak jako zajímavý, ten mladý. Pistole. Takže tak, no. Jinak to je asi konec dílu, protože teďka jsme v té letající pevnosti, té šilené ženské. Která je hlavní záporák. Protože, hele, my jsme vlastně v prvním díle neosvobodili žádnou jako zemi, třeba Ameriku, nebo třeba Francii, nic jsme neosvobodili, nic.
jenom jsme prostě zabili hlavu, jako dalo by se říci, vědeckého výzkumu, takže oni teďka jako, protože všechny ty vynalezli, vymyslel právě ten smrti hlav Death's Head. Já budu radši říkat smrti hlav, já vím, že to zní blbě, ale ten Death's Head se mi blbě říká. On vlastně vynalezl i ty věci, jestli se počítají Retorn, tak vynalezl i ty super vojáky. A pak ještě něco. No, musíme zabít velitele, protože tady ta hra nastavená je tak, a stejně jako i první díl, že když nezabijete velitele, tak oni to budou do nekonečna. Hele, oni to prostě zapnou alarm a to znamená, hádejte co, že to budou nekonečné přivalí nepřátel, nevím, proč je to tak nastavené. Počkej, to je ten blbeček, že? Ano. Takže já jsem ho musel zabít, protože kdybych ho nezabil lidi, tak oni by si to do nekonečna spamovali tím velitelem. Opravdu to tak je nastavené. Teďka je prostě povražíte a už tam nejsou. No. Je to takhle nastavené divně, no. Ach jo, takhle. Mimochodem, kámo, tady zrovna tahle místnost z nějakého důvodu hrozně sekala, jako. Hrozně sekala. Hrozně. Nevím proč. No ještě uděláme něco a už to tady ukončíme, lidi. Jo, máte sběratelské předměty jako Enigma, kódy a takhle. Ach jo, lidi, mě se to fakt nechce hrát za tom jako mladýho, protože on jako největší vliv v prvním díle bylo, že buď se mohli páčit zámky jako ve dveřích, anebo nějaké elektrické zařízení. Ve dvojce je, že máte jiné zbraně a ten Dieselkraftwerk, no já nevím, ta zbraň není nic extra jako. Já jsem to pak nějak zkoušel za tu druhou linku, nebo jak to bylo, a mě se ta zbraň vůbec jako nebavila, ona mě nebavila, no. Ona byla taková blbá. Já tohle jsem vůbec nečetl, protože to bylo v angličtině, prostě. Když tak si to pročtěte, já si to pročtu za kamerou. Je to vlastně lore. Pro mě velice zajímavý, jako. Protože mě vždycky baví, když je nějaká alternativní prostě realita, kde nacistické Německo vyhralo. Nevím proč, protože mě to prostě přitahuje. Co kdyby fakt jako se jim to povedlo, nedostali vyprask od Rusů ani od spojenců. Co by bylo? Mimochodem, tady jsem byl zase taky půl hodiny, protože jsem totálně netušil, kde mám jít, jako. A opravdu, jako. Útočná puška. Modernější verze. Protože, ano, protože ta v prvním díle je taková, no, staromodnější, no. Jenže tam ještě na začátku ten rok 46. A tam ještě taková, co vypadá jak STG 44. Jo, tahle spíš bude jak takový kříženec G3 a něčeho, jako a falky bych řekl. No. Já mám rozbitou klávesnici, takže CTRL jak se neexistuje, takže většinou v téhle sérii nebudu klikat, protože nemám jak, jako. Jinak to můžu taky ve dvojkou, padá mi sluchatka. Tady to ukončíme, lidi, protože víte, jaká výhoda téhle hry? Já to můžu uložit a ukončit, kdy chci. Víte, co je blbé, když je prostě hra nějaká, která vám rozkazuje, teď to ukončí. Ne teďka, jako nerozkazuje, ale prostě má checkpointy a já když to prostě useknu v nějaké části, tak to musím dělat znova. Jako chápeš, že před tím videem to musím jako natočit do té části, co jsem došel znova, jako, takže to napítá. A tady dám uložit a můžu to tady kdykoliv ukončit, takže to je super, jako. To mám nejradši, jako, když to ta hra má takhle nastavené. Jo, ještě zničíme to a jo, a jak to zničím? Tím granátem, protože já mám jeden problém. Já nevím, jak se házejí granáty, lidi. Na klávesnici. Já to netuším. Ještě, že tady mám zaplý gamepad. Protože já to netuším, já jsem to mačkal za kameru a netuším, no. No, takže to asi všechno. Pro dnešek, lidi. Promiňte, že řvu. Doufám, že hra je dobře nastavená jako zvukově. Jako neměla být trhat, ale jako u téhle hry nevíš, jako. Mimochodem, hrál jsem Evil Within 2, jsem zkoušel, protože mám taky koupenou. A kámo, po třech rokách tu vůbec nezměnili, kámo. Ona, já nevím, ona jako v té době jela taky blbě, jako. Ale teďka jsem ji zkoušel, Wolfenstein jede doslova libově, on jede jak ten minulý Doom, nebo Doom Eternal, prostě, dobře. Ale ten Evil Within jede šíleně blbě, jako kámo, to jede prostě šíleně blbě. Neumím hodit granát. Konečně.
No, to je všechno. Opustíme zbrojnici, takže jo, to vidíte příště. A jo, já to tady musím vyplížit trochu. Vyklánění, nebo ne! Ach jo, takže bude masakr ještě. Ach jo, musíme najít to velitele, jinak oni se to budou většině spamovat. Nevíte, kde je ten velitel? Ach jo! Jo. Vidíte, jak se to naspamovali, blbečkové? Nevím, kde je. No, vy musíte klečet, a já klečet nemůžu, protože mám... No, prostě mám pokaženou klávesnici. Ach jo, tak kde je ten blb? On je pode mnou, že jo? Kde je? Kde je? Už jsem mrtvý. To je no. Uděláme to příště. Já mám SSD disk, protože to jede tak výborně. No a tady to uložím. A je problém v tom, že já musím klčet. A aha, nemůžu klčet delší dobu. Super, já myslel, že můžu klčet jenom pár vteřin. Já nemůžu mít nože jak v prvním díle? Nemůžu, no. To je napitel. Jo, protože v prvním díle jste měli takový kruhový výběr. Počkej, no taky kruhový výběr jste měli. A to jste normálně mohli vybrat nože, nebo Old Blood to byly trubky. No tak nic, no. Takže počkej, já to načtu. Takže já vám děkuji za zhled... Ale počkej, já to musím zvětšit ještě. U děkovačky. Takže já děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentáře ve sekci pod videem. Budu rád za feedback a naprosto nazdar lidi.